záležitostí, které už nám vysvětlí Zdeněk Kurfürst, lektor tajči a také jeho studenti Ivan Burian a Lucie Havlová. Vítejte u nás, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak teď mi řekněte, jak velkou hloupost jsem na začátku řekl, anebo jestli jsem se alespoň trošku dotkl pravdy. Dotkl jste se pravdy a řekl jste hloupost. Ideální případ. Výborně, protože tai chi samozřejmě je bojové umění, tradiční bojové umění a v historii mělo především ten bojový význam. V dnešní době už to nikoho tak moc netrápí, protože doba se vyvinula, konfliktů fyzických je čím dál tím méně, takže už má přednost ta zdravotní stránka, duchovní stránka, harmonizační, relaxační. Jak moc se tady to původní tai chi liší od toho, co vidíme, ať už třeba v parcích v létě, jak si člověk sám tak jako pomalými pohyby. Ano, tak si plyne, to je pravda. Dobře. Původní tai chi v té době bylo stejně jako všechna ostatní bojová umění, to, co je dneska MMA. To znamená, ti lidi museli být schopni se ubránit, bojovat, kdykoliv reagovat. V dnešní době vývoj postoupilo to jinam. Proč je ta bojová stránka tai chi ustoupila? V některých oblastech, řekněme, že třeba v různých místech tradičních Číny, Hongkongu a tak dál, stále to provozují, ale popularitu získalo to, co se dostane pro větší skupinu lidí. Řekněme, že na začátku 20. století lidé se začali bojovými uměními živit. A kdo má peníze? Bohatí obchodníci, vzdělanci a tak dál. Ti nechtěli chodit s modrákama domů, nechtěli chodit pořezaní, takže ta výuka se jim přizpůsobila. Tak zkusme vymezit tai chi oproti jiným bojovým sportům, třeba tomu MMA, k kterému jste ho přirovnal. Na jakých principech je tai chi postaveno? Řekněme, že to na tradiční čínské filozofii na Yang. To znamená, že jin je měkká složka, yang je tvrdá složka. Každé bojové umění by mělo obsahovat obě dvě. To znamená, že třeba, když bude chtít Ivan praštit, můžu jenom lehce uhnout ruku kontrolovat. To znamená, Ivanova složka byla yang, moje byla yin. Nebo Ivan nechce praštit, obě složky byly yang. Tai chi má tu myšlenku spíš uhnout, nechat ten jeho pohyb plynout kolem mě, nebo si ho půjčit. Když půjde dopředu Ivan, já si můžu jeho pohyb půjčit a jít proti němu. Já jsem ho nechal jít, šel jsem proti němu zpátky. Takže to jsou, řekněme, základní principy, ta korelace těch principů tvrdého, měkkého, přizpůsobivého, nepřizpůsobivého, voda, kámen, muž, žena. Oheň, voda. Například. Když se otáčí tedy říká, že je to nejmíru milovnější bojové umění, je to pravdivé tvrzení? Ano, je, v případě, že k tomu přistoupíte právě tou duchovní stránkou, ale každé tradiční bojové umění by tu složku také mělo mít. Když se podíváte na karate, máj. Když se podíváte na čínská bojová umění, korejská bojová umění, vietnamská bojová umění, ty staré styly, všechny mají i tu vnitřní složku. Můžeme vás poprosit, abyste společně se svými studenty ukázal pár základů. Dobrá. Pokud bychom přišli na trénink, tak co by bylo první, co byste nás učil? První, co bych vás učil, je správně stát. Takže když Ivan vykročí jednou nohou dopředu, tak základem je, Lucko, taky prosím, základem je, že tlak musí být ve stehně, nesmí trpět kolena. Dneska má spousta lidí problémy s klouby, s koleny, takže první věc, kterou lidi učíme dnes, je, že ten tlak musí být tady a musí se vyhnout kolenu. Další, co je učíme, je, že musí uvolnit záda. Že spousta lidí je z práce zvyklá být neustále předklonění, zatínacovali, takže kompletně se uvolnit. Takže to jsou první nejzákladnější věci, které se lidi naučí během prvních 2-3 měsíců. Být prospěšný pro své zdraví. Naučili jsme se stát, řekl jste, že to trvá 2-3 měsíce, než tohle zvládneme, napravit všechny ty chyby z běžného života. Ale co se vlastně děje po tom, co už stát umíme? Dobře, takže samozřejmě současně s tím, když se učíte stát, se učíte i to, čemu říkáme sestava, protože to je způsob, jak si zapamatovat ty pohyby, jak jdou za sebou a jak je mít šanci procvičovat doma. Takže Ivan s Luzkou začnou pomalu cvičit a já zkusím zhruba mluvit, o čem je řeč. Takže důležité na tai chi, na tom základním cvičení, je cvičit skutečně pomalu. Cílem je, aby člověk měl čas si uvědomit pohyb, vnímat každý jeho okamžik, každý milimetr pohybu a tím pádem má šanci si uvědomovat chyby. Protože když zrychlíte pohyb, zrychlíte život, nemáte šanci vnímat, co děláte špatně. Takže to základní cvičení je pomalu a například v této pozici oni budou pokračovat dál, vnímají, jestli mají tu váhu ve stehně, jak jsme to mluvili předtím, jestli mají správně záda. Jestli ten pohyb odpovídá tomu, co chtějí dělat. To znamená například tady, Lucka táhne ruku dolů a současně by chtěla praštit. Zastaví, jde na druhou stranu, praští na druhou stranu, že to učí člověka změnit úhly. Samozřejmě dneska většina lidí ráda se naučí pohyby, ale ten původní zámysl nebo úmysl byl pamatovat si strategii toho boje.
To znamená změnit směry, změnit úhly a dávat dohromady techniky, které by si dávno těm lidem fungovaly. Oni by s velkou pravděpodobností fungovali i dnes. Mm-hmm. Takže důležité je ve své hlavě mít pořád nějakou představu. Například někomu vyhovuje představa pomalého plynulého pohybu, soustředění se na něj. Jinému vyhovuje představa vidět toho protivníka. Další myslí na to, jestli stojí správně, jestli si hlídá záda. Každý se musí rozhodnout, co ten den potřebuje sám pro sebe. Mm-hmm. Řekněme, že vstávali jsme brzo ráno, jejich jedinou starostí je pohlídat si pozici a pamatovat si pohyby. Odpoledne jejich starostí možná bude moc práce. Užít si to. Večer zbavit se stresu, takže vidí toho protivníka a zbavují se stresu jenom tou představou, jak do něj mlátí. Takže, promiň, ale jestli to chápu správně, tak každá denní doba má svoji vlastní sestavu. Ne. Nebo jakýkoliv mentální stav má svůj vlastní sestavu. Každá denní doba má svůj vlastní přístup. Každý člověk má svůj vlastní přístup. Vy sami se můžete rozhodnout, co od toho cvičení potřebujete v tom daném okamžiku. To znamená, že to tai chi není jednoučilové, nebo nejenom tai chi, všechna bojová umění nejsou jednoučilová, ale slouží vašim aktuálním potřebám ve správný okamžik. Já se moc omlouvám. Já jenom, abych si to dokázala představit. A ty pohyby, které my tady teď vidíme, které spíše připomínají nějaký velmi pomalý tanec, tak to jsou pohyby, kterým já bych se ubránila, kdyby na mě zaútočil někdo, pouze kdybych to zrychlila. Teoreticky ano. Pokud chcete ukázku, já si půjčím se Ivana. Pojď sem, prosím tě. Například teď dělali tenhle ten pohyb. Ano. Jest. Jo. Je to přesně stejný pohyb. Jenom jsem využil jeho pohybu, uhnul jsem do strany, posunul jsem ho mimo jeho osu. Už to nebylo takové milé a vlídné, že? To milé a vlídné to určitě nebylo, ale z vaší zkušenosti, ve chvíli, kdy já cvičím tai chi a toho protivníka před sebou nemám, dokázala bych to i v té praxi? Ne. Chcete se naučit plavat, musíte do vody. Právě. Chcete se naučit bojovat, musíte bojovat. To znamená, pokud chcete mít v součástí i tu aplikační stránku nebo tu sebeobranou, musíte si najít někoho, s kým to vyzkoušíte. Jsou skupiny tréninkové, kde se to cvičí, například my máme rozdělené tréninky, že dvakrát týdně je to takto zaměřeno, dvakrát týdně je to například zaměřeno spíš na tu, řekněme, všeobecnou stránku, kde se lidi můžou rozhodnout. Jednou týdně čistě jenom zdravotně, protože lidi mají různé potřeby. Pojďme tedy k tai chi a pojďme k těm zdravotním hlediskům, které už zmínila Soňa, protože u každého bojového umění se hodně posiluje, takže tam ta snaha o co nejzdravější fyzickou schránku je samozřejmě jasná. Ale co ta psychická? V čem tkví ta zdravotní výhoda? Dobře, já bych možná začal i tou fyzickou stránkou, protože dobré dát obě věci do rovnováhy. Takže jednou z důležitých věcí, kterou je potřeba si uvědomit, že asijská bojová umění přemýšlí nad tím, jak to lidské tělo funguje. Takže třeba jednou z důležitých věcí pro ně je, že se snaží co nejvíce vyloučit svaly, protože ty časem atrofují, ale snaží se používat šlachy. Takže jedno cvičení, které je velice praktické v dnešní době, je tady tohleto, protože dnes lidi od počítačů mají za tuhle zápěstí, prsty, karpální tunely, všechno. U tohoto cvičení, které děláme jako rozcvičku obvykle, je cílem co nejvíc ohnout zápěstí dozadu, co nejvíc roztáhnout dlaně prsty, napnout kůži co nejvíc a potom uvolnit. Když to párkrát zkusíte, zjistíte, že to není tak jednoduché, jak to vypadá. To není teda. Já jsem to udělal jedno a to jsem nedal ani ruce za zádu pořádně. To bolí. Dalším cvikem, který vlastně v stejnou stránku rozvíjí, je to, že necháváme lidi jako mačkat. Protože dneska lidi zase málo kdo sevře úplně ruce do pěstí, úplně otevře. Toto je běžný stav, že lidi mají ruce pootevřené. To znamená, to, co ukazuje teďka Lucie, snaží se člověk úplně sevřít ruku, úplně otevřít, ale co nejvíc uvolněně. Takže pracuji pouze šlachy v rukách, nezatínám svaly. Čím víc uvolním ruku, ty šlachy jsou potřeba k tomu, aby se ty prsty uhnuly. Šlachy jsou potřeba k tomu, aby se prsty otevřely. To je výborné cvičení právě na karpální tunely, protože tato práce, tu oblast ruky, umožní svalům, aby nebyly zatuhlé, protože nepracují a používají jenom ty šlachy. To, co teďka dělá Ivan, je podobné cvičení, které zase donutí člověka co nejvíc ohnout ruce k sobě, uvolnit, co nejvíc ohnout dozadu a současně se snaží uvolnit ramena, uvolnit záda, uvolnit hrudník a jenom používá předloktí, když ohýbá ruce dozadu. Já jsem si všimla už v prvním stopu, že cokoliv vaši studenti předvádějí, tak jsou toho velmi koncentrovaní. A teď už asi rozumím, proč to tak je, protože kromě toho, že dělají nějaký cvik, tak se musí soustředit na celý zbytek svého těla, aby všechno bylo tak, jak má být. To je ta duševní stránka, kterou jsme si nakousli, protože když nezapojíte mysl, tak vlastně pracujete zbytečně. Číňané věří, že mysl vede tělo.
Když se rozhodnu pro něco, protože něco budu dělat, musím na to myslet. Nemůžu se hýbat bezmyšlenkovitě. Nemůžete jít po ulici a myslet na něco ve hvězdách, protože tak okolo někoho vrazíte. Nemůžete jít po silnici, takže cvičení vás učí soustředit se na každý okamžik. Prožívat každý okamžik naplno. Podobné cvičení vlastně, no, podobnou věcí jsou meditace, akorát, že tajči to spojuje s pohybem. Teď jsem právě chtěla říct, že je to svým způsobem také meditace, protože v meditaci je důležité soustředit se jenom na jednu jedinou věc. A tady nám asi taky myšlenky nemůžou lítat úplně. Jeden z názvů, který se používá pro tajči, já ho moc nemám rád, ale je meditace v pohybu. Proč ho nemáte rád? Protože pro mě je tajči bojové umění. Chápu. Na druhou stranu, jak dlouho se učí to vnímání celého lidského těla a toho těla, se kterým teď cvičíme. Se Soňou jsme si všimli jedné důležité věci, že opravdu vaši studenti prožívají sebe menší pohyb klidně posledním článkem prstu. No. Musí. Jasně. Jakým... Poznáte to na nich, že jim zrovna odběhly myšlenky třeba do práce nebo domů? Jak se to pozná? Například u tohoto cviku, když se teďka podíváte na Lucie, tak já si všimnu, že jí utekl palec. Že ten palec zůstal natažený, nezůstal pokrčený. Když teďka dá ruce dozadu, tak se podívám, že ten palec zase fláká, protože mu chybí půl centimetru, který mohla použít. Dokonale. Tak. Mluvili jsme Zdeňku o principech, na kterých tajči stojí, ale jak to vypadá, když se aplikují do praxe? Dobře. Jsou takzvaná průpravná cvičení, které nazýváme tujšou, což je jakoby tlačení jednou rukou. Ivan Zlucku vám to ukáží. A základem je, že se vlastně jeden učí přijímat sílu druhého a odvezdí do strany. Na tom to se začíná. Poté přechází na cvičení dvěma rukama. To druhý. Ano. Jo. Stejný princip. Poté postupně začínají cvičit ve dvojicích třeba sestavy, aby se učili ty pohyby ruka používat. Takže zkuste tu sestavu, ten začátek. Vidíte, zase cílem je nejít sílou proti síle, ale odvést ji pryč. Jo, využít sílu toho druhého proti jemu, samotnému. A to nějaké přebírání a předávání kinetické energie? V podstatě takhle stává předtím. A nasměrování někam? Ano. Když se zamyslíte nad kterýmkoliv bojovým uměním, ono se dá snadno vysvětlit mechanikou. Jo. Nikdy vlastně tam nejsou nějaké ezoterické věci nebo něco složitého. Vždycky tam musí být mechanika, která, aby to fungovalo. A tohle byla tedy sestava pro dva? Ano. Jsi vždycky myslel, že tajči mají pouze jednotlivé sestavy, vždycky pro jedno? Ne, jsou sestavy ve dvojicích, jsou sestavy se zbraněmi, sestavy ve dvojicích se zbraněmi. Tajči mají sestavy se zbraněmi? Ano. A s jakými? Meč, šavle, kopí. Základní zbraně. Opět se dostáváme k tomu, že těch forem tajči je opravdu hodně. Jak já zjistím, která z nich je pro mě vhodná? Myslíte, jako jak chceš vybrat místo, kam chodit cvičit? Nebo... Může být, protože když si zadám tajči na webovou stránku, tak mi vyjede spousta studií, každé nabízí jiné cvičení. Jak já se v tom mám zorientovat a poznat, co je to, co vlastně chci? Tak především si musíte ujasnit, co od toho čekáte. To za prvé. Za druhé, já doporučuji vždycky lidem, aby chodili cvičit tam, kde se jim to bude líbit, kam budou chodit rádi. Jo, protože můžete mít představu, že to je ideální to, co vám vyhovuje, a budete tam nešťastná, tak tam nebudete chodit. Takže to je první věc. Další věc, zkusíte se podívat na ty stránky webové a pokud má tam ten učitel většinou uvedeno, kde cvičil, jak dlouho ta škola funguje, tak to je taky dobré vodítko. Pokud tam prostě mlží ve smyslu cvičíme tajči tam a tam, tečka, asi bych se tomu vyhnul. Není problém vlastně dneska si udělat takzvaný cvičitelský kurz, což trvá třeba měsíc a na základě toho si ti lidi můžou otevřít vlastní školu. To taky není ideální. A existují nějaké jiné certifikace nebo školy, které se třeba tajči zabývají více a u které vím, že když ten lektor navštěvoval, tak je to pro mě záruka, že to bude kvalitní. Existuje nějaká taková vodítka? Ano, teoreticky vlastně v historii tajči je několik rodin čínských, které si to předávali. Rodina Chen, rodina Yang, rodina Wu, rodina Sun. A pokud ti lidi jsou na ně přímo navázaní, tak je velká šance, že jdete správně. Super. Kolik je, poslední otázka, kolik je registrovaný bojovníků nebo cvičitelů tajči v České republice? Jak moc rozšířený sport to je? Nemám nejmenší tušení, ale hrozně moc, protože jdete například po Brně, vidíte skoro na každém rohu nějaké studio, kde se cvičí tajči. A v létě také v parcích, když je krásně, při západu slunce. Zdeňku, děkujeme. Děkujeme také vašim studentům za to, že jste nám tajči a mnohé formy tajči přiblížili v dnešním Dobrém ráno na Dvojce. Ať se vám daří. Díky za to. Na shledanou.